Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvilinku míchat karty. A teď si tak jenom v hlavě sumíruju, co nám tady ještě vlastně nepadlo. A musím říct, že mi to vlastně překvapuje, jaký karty ještě doposud nepadly během výkladu. Tak jo, tak uvidíme, jestli padnou vám. Ne. Sice tady jsou karty, které nepadly, ale není jich tolik a nejsou tak významné jako ty, o kterých jsem přemýšlel. Nicméně ústřední ano, ale jste nám tady ještě tuším nepadla. A pokud tak ne, určitě takhle dominantně.
Protože to skoro vypadá, jako když v tom nadcházejícím měsíci se to bude všechno točit kolem rozchodů, jo? Ať už na poli pracovním nebo partnerském. Nicméně nebudu... chtěl jsem říct, že nebudu něco programovat, ale já tady nic neprogramuji, já se snažím číst, jak to vidím. Takže ano, vidím tady rozchody, tečka, vidím tady rozchody. Zajímavé je, že tady je taková rodinka. Tady máme nějaké dítě, může to být novorozenec, anebo to může být další dítě na cestě už k tomu, které je. A přesto to není to lepidlo, které by mělo stmelit ten vztah, byť je tady cítit spojení těch dvou, ale přesto už mezi nima je docela dost věcí, které oba staví do role dost nepříznivé, nepotěšující. A zároveň mi tam chodí, že tam není nějaká vina, jako že tam není obviňování jeden druhého z toho, že nějak věci nejdou, prostě to tak je a přirozeně spějeme k nějakému rozhodnutí, které povede k odstěhování jednoho z partnerů. Jeden z partnerů si půjde za svou cestou. Půjde za svou cestou, za svým cílem. A spíš to tady podle karet vypadá na ženu, protože dítě nám zůstává pod otcem. Dál tady je v těch kartách to, že žena tu má příležitost si vypořádat své vztahy, další vztahy. Jo, že i když tady máme ten vztah, tak to vypadá, jako kdyby si ta žena už připravovala půdu pro další možné dva vztahy. A je jedno, teď mi chodí říct, že je jedno, jestli jsou to už milenci, které měla za toho vztahu, anebo jsou to milenci, kteří tam teprve přijdou. V každém případě jí to určitě potěší. Jo. Tady jako v těch kartách totiž není cítit tlak mezi těmi partnery, přichází mi, že to je jako nějaké společné rozhodnutí, že je tu nějaká dohoda, a tohle to mi přijde, že prostě tu ženu musí potěšit po delší době, kdy se necítila jako obdivovaná, nebo kdy se necítila jako žena, jednoduše řečeno. No, ale na to se už tady podíváme pomocí. Chodí mi vyložit tady karty ještě na toho krále mincí, jo, který tam tak stojí v klidu a nic neřeší už, prostě to tak má, jak to má. Asi teda je při penězích, že dokáže takhle v klidu vyjednávat, možná měl nějakou předmanželskou smlouvu, nebo si prostě s tou ženou sednul a vyjasnil si, jak to bude dál. Ale jediné, co mě nenechává v klidu, je tahle ta císařovna, která jako kdyby byla i matkou, která do toho chce ještě nějak jako vníst nějaký jiný řešení. Jako tohle to přece nemůže být to řešení, správný řešení. Takže otázka je, muž, který pracuje, muž, který vychází na vyjíždí na pracovní cesty, muž, který spolupracuje, což je příznivý pro tu královnu, holí samozřejmě ze špalíčků domovina. Muž, který zůstává doma, no, ta žena se stěhuje, ten muž tady jako zůstává tam, kde je. Neptej se a pracuj, takže on se neptá, pracuje, vydělává a přesto to je málo. Jo, je to málo pro tu ženu. Takže to není, že by se flákal, že by byl nezaměstnaný, že by nechtěl pracovat, že by se nechtěl starat, že by nechtěl převzít odpovědnost. To tam všechno je, ale potřebuje pracovat, pracovat, pracovat. Ta císařovna tady, no, ta pomlouvá za zády trošičku u kamarádek. Povyšuje se hodně. Ta císařovna se tady hodně povyšuje. A je jedno, jestli jste se v ní zhlédli vy, anebo jestli to je vaše matka, nebo je to nějaká jiná žena. Psaní, to znamená pomlouvá v textových zprávách, pomlouvá přes Skype, pomlouvá e-mailem. Jo, jakože vnáší nesoulad.
A možná, že i to je součástí toho, že tyhle ty dva si řeknou, no tak s tím už prostě nejde nic dělat. Tato žena má ráda společnost, což my víme, že tady jsou ti muži. Ano, je to oni. Ano, potřebuje se odseknout, takže ona ví, že není jiné řešení. Ví, že není jiné řešení. A ze špalíčku rekonvalescence. A to je to, co jsem cítil, že tady potřebuje. Jo, ty dva muže, ty drží, opečovávají, drží, dají tu pozornost. Před tebou se otevírá scéna bojiště. Tu a tam leží ještě živý a sténají bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtví. Za co jsi bojoval? A mně se teď s tou kartou spojuje vhled do seriálu Království. Myslím, že to je čínský seriál. A úplně tam vidím scénu, jak na nádvoří leží, nevím, 50 mrtvých a je tam nějaký šéf policie nebo šéf nějaké, no, šéf policie, který neví, co to je zač, kde se vzali, kdo je zabil, a přibíhá tam žena a má odpověď, ale vlastně on se té odpovědi vysměje a vlastně ji uvězní. A mě úplně se otevírá ta scéna, která byla šokující pro toho policistu, že to, co ta žena řekla, byla pravda a oni vstali, ti mrtví za soumraku a vlastně napadli celé město. Že mi přijde, že si už nemůžete dovolit jako rozdmíchávat jakýkoliv boj, jakýkoliv boj, že to potom bude ještě horší. Stonásobně. Takže to je jenom taková rada pro vás. Uvědom si, co vidíš, mi vychází na tu císařovnu, což není poselství pro ní, ale pro vás. Vy si jenom máte uvědomit, co vidíte. Jo, nespoléhat se na to, co ona říká. Vy musíte víc faktů, ne z toho, co ona říká. Takže uvědom si, co vidíš, co je viditelný, ne to, co ti představuje, co ti předříkává, předkládá. To není pravdivý. Soustřeďte se na to, co je fakt. Tak, podíváme se do karmických uzlů. Nevím proč, tady jak furt koukám na tu pětku mečů, tak mi to vyloženě přijde jak útok těch zombí v tom filmu na to město, když vstali z toho nádvoří a ty dva to už jenom sledujou, takže možná, že už to bylo i něco jako započatý, jo, že jste si to jenom neuvědomili, že tomu přidáváte sílu. Tak. Výkon. Já si tady vezmu skripta a přečtu vám, co tu stojí. Teď mi tady cinkly nějaký aktualizace, doufám, že vás to tak moc nevyrušilo. Tak. Symbol na této kartě, respektive tento karmický uzel, tě vede k mužské energie. Je ve tvém životě něco, co máš rozhodnout, učinit, vykonat a citové balasty ti brání? Možná se oháníš citem v místech, kde je potřeba konat, bez ohledu na to, zda někomu ublížíš. Karta ti pomůže si uvědomit, kde je třeba jednat někdy rychle, studeně a sebejistě. Tak to je to, co mi tam chodí. No a ještě, aby jsme to doťukli, tak vám vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu. Aby se nám ten příběh doposlepoval. Jaciel, anděl tvé neobjevené krásy. Procit svou zranitelnost a buď s ní. Nabereš v ní sílu, abys přeměnil své dary ve zlato. Očisti se od věcí, od pěti věcí, co tě energeticky táhnou dolů, obaluj se do světla Jaciela a najdi pět věcí, kterými se vyladíš.
učiň sebe prioritou a volně přijmej. Což mi přijde, že je vlastně důležité. Toto jste asi vy, zřejmě. Potřebujete se oprostit od minulosti, udělat to rozhodnutí, procítit si svoji zranitelnost, že ano, může mě to bolet. Zároveň najdu věci, kterými se vyladím, učiním sám sebe prioritou a začnu volně přijímat třeba lásku od druhých. A to je podle mě to, co vám pomůže, to, co vás zachrání, že učiníte sebe prioritou. Že z té priority učiníte ten rozhodný krok, který už dlouho odkládáte a který se zřejmě týká rozseknutí nějakého vztahu, ať už pracovního, milostného, manželského, kamarádského. Jo. Tak uvidíte, co vám k tomu ještě přijde. No a já se budu těšit na sešenou příště. Pa, pa.